Honzo, gratuluju k postupu ze skupiny. Výborný zápas s Finnem Rasanenem. Zdálo se, že jste měl celou dobu pěkně pod kontrolou. Cítil jste tak? Děkuju. Myslím si, že tenhle zápas jsem docela i diktoval tempo. Udával jsem, co se bude hrát. Relativně jsem ani nekazil svoje lehké balony. A ba naopak, vždycky, když jsem ho dostal pod tlak, tak on zkazil. V dalších výměnách jsem byl lepší, takže myslím si, že to byl dobrý výkon ode mě. Přitom on včera poměrně trápil Lubomíra Pištěje, tak co před zápasem? Věřil jsi, že to bude takhle hladké? Já jsem se díval na jejich první zápas společný, věděl jsem, jak hraje. Čekal jsem to trošku těžší podle toho zápasu, jak jsem viděl s Lubem, jak hrál, ale jsem rád, že jsem to zvládl takhle relativně dobře. A co tvůj zápas s Lubem Pištěm? Tam zejména ve druhém setu extrémní smůla, nechybělo moc, aby to bylo 1-1, tak bylo těžké se z toho klepat? No, tak první set jsem nehrál úplně nejlíp, tam jsem se trošku chytal. Druhý set jsem začal dobře, celou dobu si myslím, že jsem vedl, dostal jsem 1-2 prasátka v průběhu setu a pak na konci jsem v koncovce jsem vedl 10-9, dostal jsem 2 prasátka za sebou. Myslím si, že kdybych vyhrál ten set, tak mi to celkově mohlo pomoct se dřív nakopnout a hrát lépe, ale nestalo se tak a ten třetí set už jsem tahal za kratší konec. Ty jdeš na vítěze skupiny, tak jak cítíš své šance, jak si věříš a jak velký cíl to je udělat postup do hlavní soutěže? Tak mám taky pocit, že hraju s Kubíkem z Polska. Znám ho, občas jsme spolu trénovali, když jsme byli na kempech v Polsku. Já se strašně těším na tenhle zápas, je to kvalitní hráč, hraje Bundesligu. Já chci předvést co nejlepší výkon a poprvé se o postup do hlavní soutěže. Hodně štěstí a díky za rozhovor. Děkuju.